Partnery Českej asociácie amerického fotbalu ČAF TV sú Bitters, síla víťazství. Under Armour, váš tréningový partner. Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev nejvyšší kvality. Na partnerství záleží. Stadion Viktorie Žižkov a jeho přilehlé okolí hostilo uplynulou neděli akci pod názvem Bitters Doubleheader. Volně přeloženo dvojitá porce amerického fotbalu v jeden den a na jednom místě. Stejně jako při loňském finále byla pro návštěvníky k dispozici také přilehlá fanzóna, kde si všichni bez rozdílu věku mohli vyzkoušet hned několik disciplín s tématikou amerického fotbalu a zasoutěžit si o zajímavé ceny. Na hrací ploše byl pak k vidění modelový zápas ve flag fotbalu nebo vystoupení cheerleaders. Největší pozornost byla pochopitelně upřena na samotné zápasy. V tom prvním se utkali krátce popolední v pražském derby Lions proti Black Panthers a v tom podvečerním změřili síly před televizními kamerami ČT Sport týmy Pardubice Stallions a Příbram Bobcats. Prague Lions měli raketový vstup do utkání a hned svůj první útočný drive dokázali bodově vyjádřit. Po pasu Curtise Wallse se prosadil letos výborně hrající Kamil Roba. Ex-budějovický player oslavil svůj touchdown efektním saltem, za což podle pravidel musela následovat penalizace. To, že to bude penalizace, jsem vůbec netušil, protože minulý rok vlastně za Hellboy, když jsem hrál, tak jsem takhle slavil každý touchdown a vůbec žádný penalty za to nebyly, takže jsem to zvolil jako svoji oslavu a byl jsem sám překvapený, že to bylo za 15 jardů. Černí panteři se rozjížděli pomaleji a v ofenzívě volili spíše postupný útok než velké big plays. Tato strategie přinesla své ovoce 4 minuty před koncem úvodní čtvrtiny a running back Petr Plaček srovnal skóre. Český mistr se letos může opřít o takřka bezchybnou spolupráci dvojice Dundáček-Voleský a právě po jedné z mnoha pasových souher těchto borců dokázali panteři překlopit misky vach na svoji stranu. Dvoumetrový wide receiver zachytil nelehkou přihrávku svého ofenzivního parťáka na poslední možnou chvíli. Přestože jsou kořením amerického fotbalu především touchdowny, mnohdy dokáže diváky více zvednout ze sedadel kvalitní obranný zákrok, jako například ten v podání Američana Meta Vinělana Kamila Robu. Vyrovnaná utkání často rozhoduje hra special týmů a v této činnosti měli Black Panthers nad svým soupeřem jednoznačně navrch. Tyto slova mimo jiné potvrdil v 8. minutě druhé části Marek Hruboň, když bezpečně proměnil 38-jardový field goal. Obrana Black Panthers dala rychle zapomenout na zkrat z úvodu zápasu a s přibývajícím časem toho ofenzívě Lions povolovala čím dál tím méně. Dokladem toho je i tento kuriózní zisk turnoveru Ladislava Půlce. Na poločasovou přestávku tak odcházeli spokojenější černí panteři, a to v poměru 17:7. Panteři jsou teď asi v současné době nejlepší v České lize, ale myslím si, že jsme měli výborný začátek toho zápasu, kdy jsme na ně vlítli, překvapili jsme jak v obraně, tak v útoku. Nevím, co se stalo, pak nám to začalo drhnout, měli víc štěstí v útoku, asi štěstí, měli víc štěstí při special týmech, kdy nám se v podstatě nepodařil ani jeden return, bylo to všechno krátký a byly lepší. Já si myslím, že jsme spíš první části, první čtvrtiny zůstali ještě v šatně. Že jsme sice byli dobře připravení všechno,
ale tam jsme prostě spali, mysleli jsme, že nám to dají zadarmo, když jenom budeme dělat to, co máme, takže to přijde samo, ale musí se vždycky dělat něco navíc a napravili jsme ty chyby, tam to byla prostě nějaký chybky to byly, ale pak už to šlo, pak už to bylo lepší. Pak hlavně přišlo to, že jsme se trošku adaptovali na to počasí, protože dneska bylo hodně vedro, ale oni už nevěděli potom, co mají hrát, trošku jsme prohodili formaci obranou a byli takový zmatený, než přišli na to, co mají hrát, tak už byl konec poločasu. Největší sila Panterů je na té line of scrimmage, kde nás vždycky přehrávají a tam si myslím, že se to zase trošičku zlámalo. Jestliže vstup do zápasu měli lepší Lions, tak do druhého poločasu vlétli o poznání lépe Black Panthers a zásluhou Jakuba Voleského přidali na svůj scoreboard už 23. bod. Borci v modro-oranžových dresech to měli proti připravené defenzivní hrázi PvP hodně těžké a do soupeřovy red zóny se dostávali jen velice sporadicky. Žádný z dobře rozjetých driveů se jim ale do zdárného konce dotáhnout nepodařilo. My jsme věděli, co Panteři hrajou za obranu, byli jsme na to připravení, ale bohužel nám tam chyběla ta exekuce těch akcí, správné provedení. Jsme zvyklí na to, co hrajou, oni hodně skáčou do kolen, když se hraje pasovka, hodně zónujou, takže jsme jako byli připraveni na to, co máme hrát, ale jednoduchý to určitě nebylo, silový to je dost, protože kluci jsou velký, těžký, tak je to takový složitější trochu. Klíčovou postavou Black Panthers byl jako už tradičně quarterback Jan Dundáček, který ač sám tentokrát neskóroval, svými pověstnými rany alespoň získával výhodné pozice pro své spoluhráče. Z těch nejčastěji profitoval kicker Marek Hruboň. Viz tento jeho úspěšný 630-yardový field goal z konce třetí čtvrtiny. Závěrečná část z pohledu nezasvěceného diváka nabídla asi nejméně. Český šampion vědom si svého dostatečného náskoku průběh zápasu víceméně kontroloval a na hřiště postupně poslal i vícero backupů. Toluvům i přes bojovnost a snahu chyběla tentokrát kromě fyzických sil také potřebná kvalita. Prague Black Panthers tak zaslouženě ovládli i druhé letošní derby, když svého pražského rivala přehráli po výsledku 27-7 a se 7 výhrami na svém kontě se výrazně přiblížili k prvnímu místu po základní části. Samozřejmě po loňském finále ještě vlastně deja vu tady na Žižkově, takže pohodový zápas určitě ne, ale jsme rádi, že to skóre bylo přece jenom pohodovější a bylo to klidnější. Ta sezóna je v podstatě otevřená. Jo, my máme šanci stále furt se dostat do toho semifinále i do finále a uděláme všechno pro to. My jdeme za 4 výhrama vlastně v následujících 4 zápasech a chceme to dotáhnout určitě do finále. All the world will be your enemy. Prince with 1,000 enemies. Digger. Listener. Runner. Be cunning. And full of tricks. Never be destroyed. Do podvečerního utkání Bitters doubleheaderu mezi týmy Pardubice Starions a Příbram Bobcats vstoupili výrazně lépe středočeští fotbalisté, kteří už po 2 minutách otevřeli zápasový účet. Přesný pas quarterbacka Maynarda zkompletoval pro 43-yardový touchdown Ashley Bailey. Na pardubických Stallions byla znát určitá nervozita, neboť většina hráčů nastoupila vůbec poprvé v kariéře před televizními kamerami a to se v úvodu na jejich výkonu chtě nechtě podepsalo. Nepřesný pas Langforda vystihl příbramský korner Honza Jadrný pro interception a ziskem turnoveru vrátil do hry středočeský útok. Ten se na rozpáleném žižkovském pažitu nezdržel více než bylo nutné. Rozehrávač Maynard a po něm i Demetrius Allen se totiž dokázali prosadit po zemi a Hřebci museli rázem dohánět 2 touchdownové manko. Většinou zatím snad v celé sezóně nám začínala offense, oni nás uklidnili bodama, tentokrát začíná defense. Přišlo mi, jak kdyby jsme byli 2 drivey ještě v autobusu, než jsme se pořádně rozehráli, začali zastavovat ten jejich útok. Takže tam vidím opravdu to, že možná nervozita, možná to, že jsme si mysleli, že to bude jednoduchý, protože ten minulý zápas začal 18-0 a nebylo to tak.
Byl to tvrdý zápas a Příbram zašla výborně. Pardubický tým potřeboval nějaký impuls a ten přišel v 9. minutě první čtvrtiny. Mladíček Radim Kalous ukázal všem svým spoluhráčům, že to jde a 65-jardovým sólem vlil do žil východu Čechů novou krev. V táboře Hřebců mohlo být následně ještě veseleji, to když jejich obraná vozba vybojovala fumble, o kterém vůbec poprvé v rámci České ligy amerického fotbalu muselo rozhodnout video. Ani několik pokusů z blízkosti koncové zóny soupeře, ale Pardubicím nestačilo na to, aby dokázali skóre srovnat, a tak přišel zákonitě trest. V 5. minutě druhé čtvrtiny ukázal příbramský fullback Petr Datel, že pokud se s míčem rozběhne, je téměř nemožné jej zastavit, a náskok Bobcats byl opět dvouciferný. Touchdownový fantom prvního vzájemného duelu Michael Lindsay byl tentokrát příbramskou defense mnohem lépe střežen a více než čtvrtinu a půl se k ničemu zásadnímu nedostal. Pardubický útok měl ovšem v rukávu i jiné varianty než v uvozovkách všechno na Lindsayho a wide receiver David Holub v polovině druhé části vrátil Hřebce na dištanc. Jeden z klíčových momentů úvodního poločasu a možná i celého zápasu přišel v 9. minutě druhé části a měl ho na svědomí Stanislav Lepič. Defenzivní back Hřebců nejenže ideálně vystihl pas Maynarda pro interception, ale při své následné spanilé jízdě ještě stačil zbourat Baileyho a srazit se s mnohem robustnějším Františkem Janýrem. Lepičova individuální akce zdravě vyburcovala celý pardubický Hřebčín a jeho ofenzivní část v rozmezí pouhých 3 minut zaznamenala 3 touchdowny v řadě. U všech pak byla americká dvojice Langford-Lindsay. Zvláště ten poslední v podání Lindsayho byl výstavní, když tento štírek doslova vykoupal oba příbramské obránce a 42-jardovým touchdownem upravil na poločasových 33-21 pro pardubické Stallions. Na začátku jsme dost hrozně byli slabí v obraně, ale podařilo se nám hrozně zabrat a útok byl skvělej. Dokázali jsme rychlejma pasama, touchdownama zápas otočit. Nastoupili jsme naplno, dominovali jsme a potom tam byla vidět ta vyspělost Pardubic, že dokázali přečíst naši obranu, co hrajeme, přizpůsobit tomu ten styl, zvolit ty správné akce a myslím, že nás hodně zlomil ten konec poločasu, kde jsme asi během minuty dostali 2 rychlé touchdowny. Příbramští fotbalisté to ale nezabalili a hned v prvním útočném driveu druhé půle dokázali Jiřím Kohutem snížit na rozdíl jednoho touchdownu. Stallions ale působili výrazně jistějším dojmem než na začátku utkání a dokázali prakticky okamžitě kontrovat. Na správném místě a ve správný čas byl wide receiver David Holub. Na konci třetí čtvrtiny se po druhé v zápase dostalo ke slovu video. Hlavní rozhodčí zkoumal review, o které tentokrát požádali Stallions a po detailním rozboru opět přisoudil míč Pardubicím. Měli jsme tam poměrně dobrý tlak na jejich quarterbacka, takže si myslím, že v tomhle tom to bylo zcela zásadní. Ta druhá půlka, že se nám fakt dařilo a pomohli jsme se jak offense, tak defense. V druhý půlce jsme se hrozně trápili, nevycházelo to, hráli jsme 3 a ven, málo kdy se nám podařilo proniknout na jejich půlku a když jsme tam byli, tak jak jsem říkal, bylo tam pár mých chyb, kluci tam prostě pustili receivery a nepovedlo se nám to prostě udržet a skóre prostě ukazuje jednoznačně, že v druhé půlce jsme vypustili zápas a nehráli jsme to, co jsme hráli tu první čtvrtku, první půlku. Závěrečnou tečku za tímto ofenzivním duelem udělal pardubický quarterback Reggie Langford, když prakticky bez povšimnutí a ve vycházkovém tempu si došel pro 59-jardový touchdown. Pardubice Stallions zvládli dvojutkání s příbramskými Bobcats na výbornou a po výsledku 47-27 mají účast v play-off prakticky jistou. Jdeme do zbytku sezony s bilancí 5-3, porazili jsme dvakrát Příbram,
máme blízko semifinále, popereme se o druhý místo, aby jsme to semifinále mohli hrát doma, takže myslím, že skvělá výchozí pozice do těch posledních dvou zápasů. Není to pro nás v žádném případě příjemný, dvě prohry proti stejnému týmu, v podstatě skoro stejný průběh zápasu. Myslím si, že jsme byli víc vyrovnanější, než napovídá výsledek, jenom se nám tam nepodařilo pár akcí, které nakonec skončily proti našemu prospěchu. Nezbývá nám nic jiného, než se oklepat do příštího týdne a vyrazit na Lions. Tým máme dobrý, ale děláme strašně moc chyb a to nás trestá. Takže pokud se nám podaří teďka tři zápasy odehrát bez chyby nebo s minimem chyb, tak si myslím, že ten tým máme natolik silný, abychom v playoff byli a zároveň abychom potrápili ty nejlepší týmy v lize. A když se k tomu přidá i uzdravení všech hráčů, tak jako stále nám věřím. Partnery České asociace amerického fotbalu a ČAF TV jsou Bitters, síla vítězství, Under Armour, váš tréninkový partner, Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev nejvyšší kvality. Na partnerství záleží.